Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné Barunky Srdíčkové. Barunka si lehla na hvězdnou, vlastně na hvězdičku, na pelíšek parádní hvězdný. A velmi vás všechny zdraví, ona má obrovský příběh za sebou. Dostala se k nám přes Zlínský útulek, potom přes útulek Vysočinu. Pochází z Brněnska, velká cesta kočičky s poraněnou páteří. A byly to takové naše už nějaké zkušenosti s kočičkami jsme měli, ale Barunka je jedna z mnoha, která nás naučila. Každý pemprsáček vylučuje jiným způsobem. U Barunky to ona vyčurá celý obsah močového měchýře, ale má větší problém s kakáním. Vzpomínáme si na hospitalizační klícku, kterou jsme měli potom po karanténě postavenou tady v pokoji. Bylo to velký, neuvěřitelný. Vždycky to vzpomínání, to všechno, co člověk zažije s kočičkami, je to neuvěřitelný, zkrátka dobře. A Barunka vám chtěla říct, že se má fajn, že se tady válí a že se jí tu líbí. A že je to prima holka, takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.